Vážení studenti, vítám vás v pořadí již u třetího výukového videa k předmětu systémová analýza. V tomto díle využijeme víceméně strukturu, kterou jsme si vytvořili v předchozím díle a budeme s ní dále pracovat a vysvětlíme si úlohu o cestách. Zadání úlohy o cestách může vypadat například tak, že dostanete matici sousednosti nebo případně grafovou podobu, ze které si matici sousednosti vytvoříte. A následně můžou nastat různé otázky. Například určit mohutnost systému, nebo určit počet cest z prvku X do prvku Y, nebo určit trasu dané cesty. Všechno, co jsem teď jmenoval, se budu snažit vysvětlovat právě v tomto videu. V našem případě nás bude zajímat například mohutnost systému, počet všech cest ze dvojky do šestky předchůdci prvku 5 třetího pokolení následníci prvku 2 čtvrtého pokolení a počet všech cest délky 2. Důležité je si uvědomit, že k řešení všech těchto úkolů je třeba mít připravené mocniny matice sousednosti, tak, jak jsme si to vysvětlovali v předchozím videu. Takže nejdřív je třeba udělat jednotlivé další mocniny matice sousednosti a pak s nima dále pracovat. Zajímá-li nás například mohutnost systému, pak počítáme součet hodnot všech minulových koeficientů ve všech maticích. To znamená, že sečteme všechny minulové koeficienty v matici S1, kde jich máme, pokud dobře počítám, 10. Dále sečteme všechny hodnoty nulových koeficientů v matici S2, kde pokud dobře počítáme, máme 6, 10, 13. To samé uděláme pro matici S3. Počítejte se mnou, máme 6, 10. To samé uděláme v matici S4, kde je součet 5. V matici S5 máme součet 6, teda součet máme 1, to necháme klidně. A nyní uděláme mohutnost systému a mohutnost se bude rovnat součtu všech součtů. To znamená 10 plus 13 plus 10 plus 5 plus 1, což je, doufám, pokud se nemýlím, 39. Dále nás zajímá počet všech cest z dvojky do šestky. Nyní se teda musím podívat do každé mocniny sousednosti na počet cest z dvojky do šestky. Jedná se o konkrétní pozici v každé matici. To znamená, že v první mocnině mám počet cest z dvojky do šestky, odkud z dvojky do šestky. 1. V druhé mocnině mám počet cest z dvojky do šestky. Opět 1. Třetí mocnině matice sousednosti mám počet cest z dvojky do šestky. 2. Ve čtvrté mocnině matice sousednosti. Ve čtvrté mocnině matice sousednosti mám součet 1 a proto počet cest z dvojky do šestky se bude rovnat součtu těchto koeficientů. To znamená 1 plus 1 plus 2 plus 1. To znamená 5.
abych vám lépe demonstroval, co jsme právě teď počítali, převedl jsem matici sousednosti opět do grafové podoby, jako v minulém videu. A nyní se podíváme, co jsme počítali. Teda počítali jsme počet cest z dvojky do šestky. Když se mrkneme do první mocniny matice sousednosti, vidíme, že z dvojky do šestky nám vede jedna cesta. To si můžeme ukázat i na onom grafu, že máme právě jednu cestu, ta je zde, z dvojky do šestky. Tak. Dále nám z dvojky do šestky vede také jedna cesta délky 2. Ta nám tudíž bude protínat ještě jeden úzel, než se dostane k té šestce. Tu můžeme vidět zde. Dále pak existují právě dvě cesty délky 3. To znamená, že nám budou vést přes dva uzly. A tu vidíme například 2, 3, 5, 6 a nebo 2, 4, 5, 6. A existuje rovněž jedna cesta z dvojky do šestky, která je délky 4. A je to přesně cesta 2, 4, 3, 5, 6. Dále nás zajímají předchůdci prvku 5 třetího pokolení. A nyní mi dovolte krátkou rychlou vsuvku. Na jednodušším grafu si vysvětlíme vůbec pojem předchůdce. Takže předchůdce definovaného prvku, dejme tady například čtyřku, co je znovu jako definovaný prvek, je jiný prvek, ze kterého vede do definovaného prvku vazba. Předchůdců definovaného prvku může být více. Takže zde například čtyřky nám vede vazba do čtyřky z jedničky, takže prvním předchůdcem prvku 4 bude jednička a druhým předchůdcem prvku 4 bude trojka. Pokud dostaneme k zadání pokolení, znamená to vždycky daná mocnina matice sousednosti. To znamená, že prvky třetího pokolení hledáme vždycky v matici S3. Takže budeme hledat S3, máme zadáno třetí pokolení a ptáme se na předchůdce prvku 5 třetího pokolení. Předchůdce daného prvku hledáme vždycky ve sloupcích. To znamená, že pokud máme najít předchůdce prvku 5, zajímá nás právě pátý sloupec. Koukáme se tedy na pátý sloupec a ty řádky, ve kterém nalezneme v pátém sloupci nenulový koeficient, nám určují předchůdce daného prvku. To znamená, že v našem případě bude odpověď na tuto otázku, že předchůdci prvku 5 jsou prvky 1 a 2. Další otázka se týká následníků prvku 2 čtvrtého pokolení. Dovolte mi prosím druhou rychlou vsuvku, ve které si stručně vysvětlíme, co je to následník. Takže následník definovaného prvku, kdy si učíme třeba jedničku, je jiný prvek, do kterého vede z definovaného prvku vazba. To znamená, že v našem případě hledáme všechny prvky, do kterých vede vazba z jedničky, a to jsou prvky 2, 4 a 3. Takže opět pokolení hledáme v dané mocnině matice sousednosti, to znamená, máme-li zadané čtvrté pokolení, tak hledáme v matici S4. Akorát, že tentokrát se jedná o následníky, takže se nekoukáme do sloupců, ale naopak do řádků. Následníky prvku 2, takže se mrkneme do druhého řádku, a v těch sloupcích, kde má daný řádek nenulové koeficienty, nalezneme následníky. Takže jediným následníkem prvku 2 čtvrtého pokolení
je prvek 6. A posledním úkolem, který jsme měli zadaný, je zjistit počet všech cest délky 2. Pokud máme zadanou délku 2, budeme opět jako v případě pokolení koukat do dané mocniny matice sousednosti. To znamená, že pokud máme zadanou délku 2, tak nás zajímají jenom cesty délky 2, to znamená, že budeme koukat pouze do matice S2. A v této matici pouze sečteme všechny hodnoty nenulových koeficientů. Což už vlastně máme, protože jsme počítali mohutnost systému. Takže v našem případě počet všech cest délky 2 bude 13. Postupně se dostáváme k úloze hledání trasy cesty. To znamená hledání konkrétní cesty určité délky z jednoho uzlu počátečního do uzlu koncového. A naším úkolem bude například najít cestu z jedničky do šestky délky 5. To znamená z uzlu 1 do uzlu 6 délky 5. A nejdříve si vysvětlíme komplikovanější způsob řešení této úlohy, a tím je zpětný algoritmus. Výhodou zpětného algoritmu je, že se jedná o elegantní postup, který nám neprohledává všechny cesty v grafu. To znamená, že pro počítač je výpočetně méně náročný. Řešení pomocí zpětného algoritmu vyžaduje již poměrně hlubší zamyšlení. Nicméně hlavní krok tohoto algoritmu se skládá ze dvou dílčích podkroků, které se v tom algoritmu neustále opakují. Prvním podkrokem je, že v matici S1 hledáme vždycky předchůdce aktuálně posledního uzlu. Pak se vyjádřím k tomu, co je aktuálně poslední uzel. A v mocnině matice sousednosti, která je o jednu menší než aktuální délka cesty, hledáme následníky počátečního uzlu. Z těchto dvou podkroků nám vyjdou množiny čísel. A průnikem těchto množin pak získáme číslo, které pak použijeme v následujícím kroku. Pro ty, kteří mi teď vůbec nerozuměli, se tu budu snažit být konkrétnější. Takže hledáme cestu z jedničky do šestky délky 5. A jsme úplně na začátku. Jak jsem říkal, v matici S1 budeme hledat předchůdce aktuálně posledního uzlu. Takže mrkneme do matice S1. Aktuálně posledním uzlem je samozřejmě uzel 6. To je náš koncový uzel. Takže mrkneme se do matice S1 na předchůdce prvku 6. A v matici S1 vidíme, že předchůdci prvku 6 jsou prvky 2, 4 a 5. Tady nám vychází prvek 2, 4 a 5. Dále se mrkneme do mocniny matice sousednosti, která je o jedno menší než aktuální délka cesty. Aktuální délka cesty je samozřejmě 5. Takže nyní se budeme koukat do matice S4. Tak. A v matici S4 hledáme vždycky následníky počátečního uzlu. Počáteční uzel je nemění a bude jim jednička. Takže do matice S4 se mrkneme na následníky jedničky a vidíme, že se jedná prvky 5 a 6. Tudíž v tomto kroku jsme získali prvky 5 a 6. Celkově jsme teda v těchto dvou krocích získali dvě množiny prvků, ze kterých nyní uděláme průnik. A průnik těchto dvou množin je pouze prvek 5. Jinými slovy, postupujeme zpětně. Tudíž aktuálně poslední uzel se nám z prvku 6 mění na prvek 5. A aktuální délka cesty
se nám z pětky mění na čtyřku. A jedeme dál. Nyní postupujeme obdobně, to znamená, že opět nás zajímá v S1 předchůdce aktuálně posledního úzlu, nicméně ten aktuálně poslední úzel už se nám změnil mezi tím na pětku, takže nyní nás už budou zajímat předchůdci prvku 5. Takže S1 a my se jdeme mrknout na předchůdce v prvku 5. Tak. Vidíme, že předchůdci prvku 5 máme 2 a jsou to prvky 3 a 4. Takže z tohoto kroku nám vypadla množina o prvcích 4 a 3. A nyní do matice S3, protože i aktuální délka cesty se nám změnila z pětky na čtyřku, takže už se koukáme do matice S3 a tam budeme vždy opět pozorovat následníky počátečního uzlu. Takže do matice S3 se mrkneme na následníky počátečního uzlu. Počátečním uzlem je pořád jednička a následníky jedničky v S3 jsou 3, 5 a 6. 3, 5 a 6. Z těchto dvou množin máme opět jednočíselný tuník a tím je trojka. Takže opět aktuálně poslední úzel se nám mění na trojku. A délka cesty se nám mění ze čtyřky na trojku také. A jeden další krok. V S1 opět hledáme předchůdce aktuálně posledního uzlu, kterým je teď trojka. Takže mrknem na předchůdce trojky, vidíme, že je to dvojka a čtyřka. Dvojka a čtyřka. Do matice S2 se budeme koukat na následníky počátečního uzlu. Takže do matice S2 se podíváme na následníky jedničky, tím je trojka, čtyřka, pětka, šestka. Uděláme průměr těchto dvou množin, tím je čtyřka a jedeme na další krok. Teď mi tady překáží aktuální stav cesty, takže si ho smažu. Napíšu se ho někam jinam. 6, 5, co tam bylo? 3, 4. Tak. Do matice S1 se budu koukat na předchůdce aktuálně posledního uzlu, kterým je čtyřka. Mrknu se tam, předchůdce čtyřky jsou jednička a dvojka. A opět do matice S1, protože aktuální délka cesty už máme dvojku, se budu koukat na následníky počátečního uzlu a následník počátečního uzlu je pouze dvojka. Takže dalším uzlem bude dvojka. No. A zde už je jasné, že tím posledním uzlem bude jednička. Nyní akorát cestu napíšu naopak, než jsem na ní přišel, protože se jedná o zpětný algoritmus. Že jsem našel pomocí zpětného algoritmu cestu z jedničky do šestky a délky 5. Tak, úloha nám zůstane stejná, opět budeme hledat cestu z jedničky do šestky délky 5, ale nyní použijeme snadnější, dle mého názoru, dopřední algoritmus. Takže hledáme cestu délky 5. Já si vždycky proto udělám 5 sloupců. Do záhlaví si napíšu délku cesty. To znamená, že tady bude délka 1, délka 2, délka 3, délka 4, délka 5.
Výhodou tohoto algoritmu je, že si při řešení této úlohy vystačíte pouze s maticí S1. Algoritmus je dopředný. To znamená, že začínáme v uzlu 1, v počátečním uzlu 1. Tudíž se do matice S1 mrkneme na následníky počátečního uzlu 1. Vidíme, že se jedná o uzly 2 a 4. Do prvního sloupce, který jsem si napsal, tedy napíšu, že nám vede z jedničky cesta do dvojky a že nám vede z jedničky cesta do čtyřky. Záměrně si tady vynechávám místo. V případě délky 2 už vidíme, že jsme se dostali buď to do úzlu 2 nebo do úzlu 4. Čili se mrkneme opět do matice sousednosti, do té první mostiny a zjistíme následníky prvku 2, respektive prvku 4. Následníky prvku 2 jsou 3 a 4. Takže z dvojky se dostaneme do 3 a 4. A následníci prvku 4 jsou 3 a 5. Takže ze 4 se dostaneme do 3. A vrhneme se na délku 3. Už jsme se dostali do 3, do 4 nebo do 5. Opět budeme zkoumat následníky v matici S1. Tak. V případě, že jsme se dostali do 3, tak následník je pouze jediný možný a tím je 5. To platí jak pro případ této cesty, tak samozřejmě pro případ této cesty. Dále se mrkneme na následníky prvku 4. A následníci 4 jsou 3, 5 a 6. Tady bychom si mohli říct, jo, hurá, už jsme v prvku 6. Nicméně my nehledáme cestu z jedničky do šestky délky 3, ale délky 5. Takže tady pro nás cesta končí. A nenalezli jsme tu cestu. Ale v dalších případech můžeme samozřejmě pokračovat, protože jsme se do šestky vůbec nedostali. Tak. V tomto případě už jsme v pětce a z pětky nám vedou cesty pouze do šestky. Takže opět, sice jsme se dostali do šestky, ale bohužel kratší délkou cesty. Pokračujeme dál a zde už víme, že z trojky se dostaneme pouze do pětky. Dále víme, že z pětky se dostaneme pouze do šestky. To samé zde. Takže zde jsme opět nalezli cestu z jedničky do šestky, ale bohužel ještě moc krátkou délkou, o jedno menší délky 4. Takže ne. A je jasné, že nám je hledaná cesta z jedničky do šestky vedou délky 5, potom bude čtena zde. A bude se jednat o cestu 1, 2, 4, 3, 5, 6. Což je mimochodem cesta, která je absolutně shodná s tou, kterou jsme nalezli předtím pomocí zpětného algoritmu. A z výukových důvodů zde uvádím ještě jeden příklad na hledání trasy cesty. A to proto, že někde nám může těch tras být více, tak aby vás to pak nepřekvapilo. Tak, máme tento zadaný graf a na něm hledáme cestu z jedničky do pětky délky 3. Mocniny matice sousednosti jsem si pro vás již vypočítal.
a můžeme se rovnou vrhnout na zpětný algoritmus, který jsme si již vysvětlovali v tomto videu. Tudíž v matici S1 hledáme předchůdce aktuálně posledního uzlu a aktuálně posledním uzlem je pětka, protože hledáme cestu z jedničky do pětky délky 3. Takže mrkneme se na předchůdce prvku 5 v S1 a jsou to uzly 2, 3 a 4. A v mocnině matice sousednosti o jedno nižší, než je aktuální délka cesty, hledáme následníky počátečního uzlu. To znamená, že v matici S2 budeme hledat následníky jedničky a to jsou prvky 3, 4 a 5. A vidíme, že zde nám průnik netvoří pouze jeden prvek, ale hned prvky 2. To znamená prvky 3 a 4. A to znamená, že budou minimálně dvě hledané trasy. Koncový úzel bude pro obě trasy stejný. To bude pětka. Ale následně předposlední úzel bude jednou trojka a jednou čtyřka. Pokračujeme dál. V matici S1 hledáme opět předchůdce aktuálně posledního uzlu. A v jednom případě je aktuálně posledním uzlem trojka a v jednom případě je aktuálně posledním uzlem čtyřka. Takže najdeme v jednom případě předchůdce trojky. Předchůdcem trojky je pouze trojka. V druhém případě hledáme předchůdce prvku 4. Předchůdci prvku 4 jsou jednička, dvojka a trojka. A v matici, která je o jedno menší než aktuální délka cesty, aktuální délka cesty je 2, teď když hledáme opět v matici S1, hledáme následníky počátečního uzlu. To znamená, že hledáme následníky jedničky. A následníky jedničky jsou vždycky prvky 2 a 4. A tudíž nyní hledáme průnik pro tuto trasu a jdeme průnik toho, co máme zde a tohoto. To znamená, že průnikem bude dvojka. A pro tuto trasu hledáme průnik tohoto a tohoto. Takže tím průnikem bude opět dvojka. Počátečním uzlem je v K1.
každém případě jednička. Tudíž jsme tohoto příkladu nalezli zpětným algoritmem dvě trasy, a to trasy 1, 2, 3, 5 a 1, 2, 4. Tak super, doufám, že jsem vám pomohl při přípravě na úlohu o cestách a pro dnešek pohodička a uvidíme se u Pedrým sítí. Já doufám, že tam budou ty záběry přesně. Můžeš?